Dnes je neděle 6.3. a v plánu máme velký víkendový turnaj magicového formátu Pauper na Jádě. S Pauperem jsem začal na Jádě zhruba před nějakými 8 lety. Byla na Jáda ještě na Letné. A hrál se jednou za měsíc Olkom, on se tomu tehdy říkalo. Měl jsem nějaký úplně příšerný Boros Landfall s fečkama, s Teblingsou a podobně. A hrál jsem s ním tehdy úžasných 0-4. Ale všechny hry byly 1-2. A všechny byly na život. No a pak jsem chodíval nějak, ne moc pravidelně, jsem začal hrát modern. A já si myslím, že to jako je na skill, dost těžký formát. Někde jsem jako slyšel názor, že to je zároveň jako legacy, ale i limited, jako v jednom. Jo. A je tady spousta silných karet, spousta jako drobných malých interakcí a zároveň ty deky jsou dobrý. Jako reálně těch 5-6 let dozadu se prostě stávalo, že byly deky nadspaný jako špatnýma kartama a tyhle těch jako vyloženě špatných karet nějak jako ubývá z toho formátu. A je to super prostě. Dneska jsem přišel s Affinitou a asi, když jsem jak hraju po delší době, tak jsem přemýšlel, s čím přijít a nevěděl jsem, jaký deky se hrajou. A ta Affinita za jako srdeční záležitost, protože jsem začal hrát během Mirrodinu. Takže to byla jako první velká mechanika, kterou jsem se seznámil jako nový hráč. Za B je ten deck prostě dobrý. Ten, jak vlastně funguje tenhle ten deck? Primární mechanika je z toho Mirrodinu. A jmenuje se Affinity for Artifacts a znamená, že ty vlastně karty jsou o manu levnější za každý artefakt, který mám na stole. A s tím souvisí, že hraju spoustu artefaktových zemí. A ty původní jsou jednobarevný, chodí do hry odtaplý, teďka jsou nové, jsou dual, vlastně dvojbarevný a jsou nezničitelný. A což dalo tomu deku strašně jako hodně síly, protože ta mana base je zároveň úplně nejslabší část toho deku. A i vlastně sideboard tradiční ve formě třeba Gorilla Šamana spočíval v tom, že se Affinitě jako zničily všechny landy. A ona bez těch landů nefunguje. To je jedna část, takže to jsou země. Jsou tu některé příšery s Affinitou. Vlastně těch karet s Affinitou už opravdu moc jako neexistuje. Ne, že by neexistovaly, ale kolik se jich nehraje. A druhá velká část toho deku jsou prostě levné artefakty, utility artefakty, které buď prolizují k dalším kartám, jsou Chromatic Star, Echolver Spring, novinka z nový Kamigavy, Experimental Synthesizer a Blood Fountain, která za jednu černou udělá dva artefakty a zároveň potom v late gameu umí vytahovat příšery z hrobu zpátky na ruku. Což je jako fajn, že vlastně vytahuje třeba ten Mirek, který jsou zadarmo. Prostě takhle tak můžu točit a můžu spoustu těch matchupech měnit v kombatu příšery. Strašně vlastně i lehkomyslně, protože vím, že se jako dostanou ke mně zpátky. A je tu vlastně ten součástí toho deku. Potom je i combo kill z Disciple of the World, který říká, že když umře artefakt, tak super ztratí život. A to se, tenhle efekt se sčítá, plus je tady šaman prostě, goblinní šaman, který umí obětovat vlastně jako beztrestně kolik se artefaktů. Takže ten deck umí jako z ničeho nic, prostě střelit za 20, takhle tak, když obětuju celý board. A potom ty příšery jsou vlastně v podstatě hlavně Mirror Enforcer, Gourmand Gangler, starý známý z celého formátu. A co ten deck ale jako lepí pohromadě, jsou tyhle ty karty, které říkají, že když za obětování karty lízneš dvě. A je to lepší než třeba, co se hrálo kdysi Toadcasty a podobně.
protože se to strašně dobře jako slučuje s tím efektem těch malých artefaktů, které lížou karty, když zemřou. To znamená, že celá ta synergie je o tom potom, že jako hrajou malý artefakty, který měním za tři karty v podstatě. A mám... Vlastně ten deck má jako docela málo karet, který reálně něco dělají. A třeba půlka toho decku jsou prostě prolizy a lízání dalších karet, což má velkou výhodu v tom, že si většinou skoro vždycky dostanu k tomu, co reálně jako chci, potřebuju. Pomáhá mi to i sideboardové karty docela dobře. Ale... potom občas během té gameplay je to takový jako zvláštní, že člověk jako nic moc nedělá, jo? Jako lížu karty a pak najednou jako začnu něco dělat strašně pozdě. Tak nějak to funguje. Nemyslím si, že ten deck má špatný matchup. A myslím si, že má dobrý matchup skoro proti všemu, popravdě. Jo, to bylo to jako toho rozhodování, to hrálo roli, jsem si říkal. A vyloženě, když jdu jako po dlouhý době na nějaký turnaj, co hrát. Protože předtím jsem hrál hodně Delvera, UR-ko nebo Monoblue. A pak jsem si řekl, vlastně proč nehrát to nejlepší, jo? Tady v tom decku je to určitě Mirror Enforcer. Za 7 man 4-4, která má schopnost Affinity for Artifacts, což znamená, že za každý artefakt, který mám na stole, je o jedna levnější. V praxi to znamená, že to je 4-4, často úplně zadarmo. A ten obrázek je vlastně super taky. Ale já si myslím, že to je cirka kolem litru. No. Je to hodně zdaný, jak se ženete artefaktový země. Často se ženete ohraný a tak podobně. Jmenuji se Šimon, začal jsem s Pauperem, řekl bych, tak před 10 lety a obecně můj nejoblíbenější balík byl Monoblue Delver, když to byly legální Gashe a Daisy, ale na dnešek jsem se vybral Jeskai Ephemerate. Na Pauperu mě teď především baví ničit si artefaktový země Cleansing Wildfirem a Rampice a do toho lízat. Mě baví hodně, ale jinak jsou tam obecně dost silné interakce, bych řekl, který naopak na jiných formátech se dají najít, tak to se mi docela líbí. Ale jsem spíš occasional hráč, než že bych to hrál pravidelně. Můj balík je Control, tříbarevný, červeno, modro, bílý. Hodně jsem nad tím přemýšlel, vlastně jsem si spíš všimnul, že je tenhle ten event a vymýšlel jsem, co vlastně bych hrál, protože jsem relativně dlouho nehrál a tohle to mi přišlo opravdu jako nejlepší, co může být, že je to hodně všestranný a nemusí to mít asi ani špatný meč, abych řekl. Můj balík víc podrobná, základem je 21 landů, z toho 10 taplejch indestructible artefaktových duálů, který synergizují s Cleansing Wildfirem, což je vlastně moc hezká synergie. Spočívá to v tom, že se zničí ta indestructible zem a vlastně si najdete taplej basic do hry a ještě k tomu si líznete. Další dvě důležitá nebo klíčová synergie pro tenhle balík je karta Ephemerate. Společně s evou kartama, jako je třeba Muldrifter a nebo Soul of Migration, kde vlastně dáte na stack evoke do reakce, použijete Ephemerate a vlastně se vám ten trigger, ETB trigger spustí dvakrát. Takže to je hlavní myšlenka toho balíku. Jinak jako je to hodně pomalý, že to zabíjí třeba v 15. 20. kole. A ulítává to prostě Muldrifterama nebo klidně jedna jedničkama v podstatě. V sideu jsou tři hydroblasty a tři pyroblasty, z čehož vlastně vždycky benefitovalo UR dvojbarva. Plus teda jsou tam ty Dustu Dusty, což je velice důležitá karta na dnešní metě, protože je velmi silná afinita. A obecně se hodně hrajou ty artefaktové země, takže v tom třetím kole
když removnete vlastně dvě země oponentovi ze hry, tak to mnohdy může rovnou rozhodnout hru. Dále se tu hrajou Galvanic Blasty místo Lightning Boltů. To vlastně střílí za dva a když máte tři artefakty, tak za čtyři. Takže se zbavíte zase v tom nepříjemném matchupu s Affinitou se zbavíte třeba Mirror Enforcera, velmi jednoduše, což boltem nejde. No, dva kousky reanimace na zase Muldriftry nebo Two Soul of Migration. Moc se mi to líbí, ten balíček. Přijde mi to prostě jako, že to umí všechno a je to stabilní právě díky těm Wildfireům, který vás ještě fixuje i rampí. Je to super. Obecně si myslím, že tenhle ten balík je hodně dobrý na metu celkově, že to v reálu moc špatný matchup nemá, ale jako můj nejhorší matchup je moje vlastní štěstí, vlastně bych tak řekl. Moje oblíbená karta bývala Gash, ale teď to bude asi Ephemerate nebo Cleansing Wildfire. Tenhle balík bych řekl, že vychází tak 1500 až 2000 přibližně. A s Pauperem jsem začal někdy kolem Dominárie nebo chvíli potom, takže vlastně hraju už docela dlouho. A co mě baví? Baví mě, že můžu hrát jakýkoliv deck, v podstatě můžu si koupit ze dne na den vlastně kompletní deck za pár korun v podstatě, nemusím řešit, kolik to stojí. A taky, že ty decky hry nerozhodují žádný jako extrémně silný karty, že by prostě jedna karta rozhodla celou hru nebo celý zápas, je to o získávání postupné výhody a to mě na tom baví. No. Dneska jsem si přinesl Dimir Fairies, což je v podstatě takový modro-černý midrange až control. Tenhle deck hraju už nějakou dobu a mám ho docela nahranej. Mám ještě elfy, ale ty se mi nechtěl úplně brát, nemyslím si, že jsou na téhle metě dobrý. Ten balík funguje docela jednoduše, mám tu spoustu bytostí, co když přijdou, tak dělají nějakou výhodu, že jo. Sprite něco zruší, augur najde nějaký spell. A vlastně všechny tyhle karty hraju, získám výhodu, potom si je vrátím ninjou, takže je můžu zahrát znovu a získat další výhodu, ninja mi přitom lízne další kartu. A zbytek jsou prostě kontrolní spely, zabíjení, rušení, prostě všechny ty dobré věci. Co můžu říct, že jsou špatný, tak mi přijde, že jsou taky ty kaskády a tak. Prostě s tím nedokážu moc interagovat, nedokážu to zrušit. A tam super získává výhodu, kterou já prostě nemůžu nic udělat. Dobrý matchupy, jakýkoliv deck, který spolíhá na specifický kombinaci karet, kde stačí jednu zrušit, nebo bytostí, kde stačí jednu zabít. A v podstatě každý deck, který získává výhodu, hůř než já, což je většina. Mám rád docela všechny, ale taková jako dobrá je Snuff Out, protože to je prostě zabíjení za nula. A ty čtyři životy nad tím prostě nejsou reálná cena za to, co ta karta umí. Tenhle deck, kdybych to měl tak odhadnout, tak nejdražší to budou asi ty preordainy, nevím, za 50 za stovku, ale celkově by se to dalo koupit tak za, nevím, za dvojku určitě. Záleží na stavu, no, ale jako určitě se to vejde do té dvojky.